Ještě jednou. Stanice je zvláštní tím, že je zároveň i přechodovou stanicí do Spolkové republiky Rakousko a vidíte příjezd rakouské vratné soustavy s motorovou lokomotivou Hercules. Hercules je to věrná kopie strážní lávky, která dříve stávala ve stanici Šatov na Jižní Moravě. Je to takový pozůstatek železné lokomotivy. Vratná souprava rakouských spolkových drah nám zastavuje ve Svatém Potoku a do Rybersky Rybí vedený novinkou firmy Roko lokomotivou řady 754-028 bude pokračovat po naší vyvojší horské trati. Sledujete v Kamenickém nádraží křižování dvou Brivovců firmy Roko. Je to slovenská řada 750.
Jinam než na tu manipulační kolej. Co se máš?
Co je, to je ale... Jo, to je nevící, to máte. Vy jste viděl, že nám to velmi vlastně navodí? To jsem viděl. Protože Martin mi říkal, že když ho tam chodí, tomu úplnému nebo, tak... No, vždycky jsem si něco pomáhl. Martin přilezl. Ale k Tamán, teď nám to přilezl. To já vím, teď tak přilezl. To bylo v klubu, jsme tam vyná. Oh, that's
Karko.